Takže ahoj, dneska vás vítám u tohoto videa. Dneska to bude... Jak to bylo s mýma mazlíčkama? Ha. No. OK. Ale... Blablabla, jdeme na to. První jsme... Měli pavouka, jmenoval se Jackie. Nemenoval. Prostě nevím, jak se jmenoval, prostě to byl pavouk. No, okej. Okay. Prostě to byl pavouk a ten zas v pobytě. No. To... My byli tak... jeden měsíc. OK. A pak... Mamka mě nějak skrývala, nevím jak. OK. O tom se nemusíme bavit. No. OK. Tak prostě lezl po bytě. No. A chtěl všechny kousnout. Protože to byla karantula. Počkat. Karantule. Pavouk had. To je jedno prostě. Byl to pavouk, OK, a jdeme na další zvířátko. Druhý zvíře byl pes. No, nejsem pes, OK, abyste věděli, a jsem prostě holka. Prostě to byl pes. Jmenoval se... Nebyl. Ne, sorry. Nemenoval se tak. Já už ani nevím. Prostě... Takhle. Soráč. No. Takže tam byl pes. Ten pak chcípnul. Já vím, není to srandovní. No, prostě pes. OK. No, a ten pes... No, prostě chcípnul. Pak jsme si koupili Barunku, to byl taky pejsek chodecký. To mi bylo... No, okej. Okay. Prostě mi bylo dva. No, nevím. A ta Barunka si myslela, že jsem její štěňátko. No. No, prostě si myslela, že jsem její štěně. Pak jsem vyrostla. V šesti jsem šla do školy. Já vím, už je to dávno, OK. A ten pes, bla, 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 bla. Ten pes prostě, když jsem začala chodit do školy, začala bolet nožička. A museli jsme jít k doktorovi. Ha. To vůbec není vtipný. Pak jsme měli nic. Pak jsme se odstěhovali, OK. A tam byla besina. No, a ta besina byl agresivní pes. Mám vodní kousance, škrábance, OK. No, OK, prostě jsem vodní měla škrábance. Pak si ji odvezli a... Za rok mám dostat hadíčka. Hadík! Dík! A... Jo, prostě hada. A... Bla, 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 bla. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud to nezlažte, like, koment, odběr. A... Bye.